Nová hlavní zpravodajská relace Metrobusu, Metrobus Express nad Dovem, začíná kde jinde, než na hlavním nádraží v Praze. A právě na železnici dnes zůstaneme nejvíce. Dopravní podnik hlavního města Prahy dočasně vyřadil všechny autobusy Iveco Streetway. Ty mají problémy již od vyjetí do provozu. Problémy s autobusy tohoto typu jsou již od samého začátku provozu, tedy od minulého roku. Nyní se dopravce rozhodl všechny autobusy odstavit z důvodu masivního úniku paliva. 10. července nevyjel do ulic hlavního města ani jeden z již 93 předaných vozů. Připomeňme, že rámcová smlouva počítá s nákupem několika stovek kusů. Do provozu se zatím vrátily jenom jednotky kusů. Zbytek zůstane na garážích do té doby, než se zjištěné závady odstraní. Dopravní podnik se také zbylé kusy odmítl převzít. Pražský dopravní podnik získal stavební povolení na výstavbu trolejbusové tratě z centra Prahy na Strahov. Elektrifikována bude stávající linka 176 spojující zastávky Karlovo náměstí a stadion Strahov, která po realizaci projektu změní své číslo na 53. Stejně jako jinde v Praze je i zde počítáno s provozem parciálních trolejbusů, které zvládnou ujet část své trasy na baterie. Troleje budou instalovány jen na levém břehu Vltavy, mezi Strahovem a Janáčkovým nábřežím, přibližně na 70% trasy. Na rozhodnutí, které je zatím nepravomocné, čekal dopravní podnik téměř rok. Pokud půjdou práce podle plánu, bude na Strahov jezdit 4. pražská trolejbusová linka. Ve Středočeském kraji byl ukončen zkušební provoz motorových jednotek řady 847 přezdívaných Regiofox. Ty tak můžou být nasazovány do pravidelného provozu. Aktuálně jezdí na linkách 5 6 těchto jednotek. Do konce roku 2026 má však jejich počet zrůst na 38. Jako první vlaky plně zajistí linky Praha Rudná u Prahy až Beroun a Beroun Rakovník. V budoucnu pak začnou být nasazovány na dalších 6 linkách na západě Středočeského kraje. Kromě Regiofoxu začne na tratích pražského SK jezdit také 34 vozů Regio Spider, které nahradí nejstarší Regionovy a Šukafony. Jak už z reportáže jistě víte, sdružení firm Technocast a Papercast vyhrálo soutěž na dodávku až 800 nových chytrých označníků pro Středočeský kraj. Půjde o nízkoenergetické informační panely s technologií e-papíru, které budou napájené z baterie zabudované přímo ve sloupku. Majitelem společnosti Technocast je Radek Novotný, shodou okolností vlastník nechvalně proslulého dopravce About Me. Kvůli instalaci a zkušebnímu provozu nového zabezpečovače ETCS na jednotkách Pendolino nebude tato souprava od 15. srpna jezdit na spojích Košičan. Důvodem je neumožnění vjezdu Pendolina na slovenské území. Pendolino se k našim sousedům vrátí po schválení ETCS na všech jednotkách tohoto typu. Do té doby bude na Slovensku jezdit jiná souprava, která bude i nadále povinně místenková a nabídne cestujícím stejné služby, zatímco Pendolino obslouží dva páry spojů Intercity mezi Prahou a Opavou. Organizátor dopravy Ropit vypraví mimořádné spoje na letošní ročník hudebního festivalu Povaleč, pořádaného začátkem srpna v obci Valeč na Karlovarsku. Kromě několika posilových spojů linky 305 jedoucích přímo do Valče budou zajištěny speciální autobusy mezi Lubencem a Valčí, které budou navázány na pravidelné linky. Na všech spojích bude platit standardní tarif pražské integrované dopravy. Ve středu 10.7. jsme mohli být svědky toho, kam Prahu dohnala chybějící koncepce provozu a obnovy parku obousměrných tramvají. Vinou nedostatku těchto vozů nebyl obsluhován kusý úsek v Lazarské a Vodičkově ulici, a to i přesto, že se na léto linkové vedení upravovalo velmi rozsáhle, aby denní potřeba obousměrných tramvají byla co nejnižší. Opravdová zkouška nás však teprve v září čeká, kdy přestanou platit prázdninové jízdní řády, ale omezení na Libiňské mostě i Václaváku budou pokračovat. Nejprve výluka v úseku Praha u Hříněves až Říčany a nyní mezi Říčany a Senohraby si vybírají svou daň. Kvůli stavebním pracem dochází ke zjednokolejňování vybraných úseků, což má za následek zpožďování vlaků někdy v řádu desítek minut. Omezení se týká jak regionální dopravy do Benešova, tak také dálkových vlaků do Českých Budějovic a Lince. Výluka bude ukončena tuto neděli, tedy 28.7. A u výluk ještě zůstaneme. Minulý týden se otevřela trať v Jindřišské ulici. Na trati přes Václavské náměstí jsou tak nyní dvě úvraťové konečné. Ostatní tramvajové výluky pokračují beze změn, stejně jako výluka v Davli či omezení v Uříněvsi, které po celé prázdniny zpožďuje páteřní linky z Prahy o desítky minut.
Čilý stavební ruch panuje ale i na železnici. Vlaky nejezdí mezi Vysočany a Masaryčkou, rychlíky z Prahy do Berouna, stejně jako osobní vlaky mezi Hostivicí a Rudnou či Poříčany a Nymburkem, pak nahrazují autobusy. A mnoho dalšího. Více informací lze nalézt na webových stránkách dopravců nebo organizátorů. A na závěr se musíme jako nové vedení Expressu pochválit, protože začátek i konec jsme zvládli za světla, ne jako minule. A tak doufám, že to i zůstane. Mějte se hezky a zase někdy příště.